Všichni víme, že po čtvrtém pirátském sněmu byla uvolněna Calypso z jejího lidského těla a během prvního v něm byla uvězněna. Co všechno se ale dělo během čtyř sněmů? Kdo se jich účastnil? A co se dělo během jednoho speciálního sněmu? To se dozvíte, pokud dokoukáte dnešní video až do konce. První bratrský sněm. Většina lidí si myslí, že první bratrský sněm se konal již před založením helénistického Řecka. Ve skutečnosti se tak ale stalo až mnohem později, a to přibližně někdy během začátku 17. století, před začátkem zlaté éry pirátství. Prvního sněmu se účastnilo 9 pirátských vůdců, kteří se od Davyho Jonese dozvěděli, jak spoutat bohyni moří Calypso. Za pomoci 9 dolarů se jim to podařilo a ovládli tak pro sebe moře. Potvrzenými účastníky jsou první pirátský vůdce Atlantského oceánu, Calypso, Davy Jones a první král bratrského sněmu. Mezi lodě, které na sněmu byly, patřila loď pirátského krále a bludný Holanďan. A co tvůj osud, Davy Jonesy? Druhý bratrský sněm. Během tohoto sněmu byla sepsána první pirátská pravidla. Jeho autory byli kapitáni Morgan a Bartoloměj a kniha, která je obsahovala, se stala známá jako Pirátský zákoník. K 9 pirátským vůdcům se tak přidali další členové sněmu. Strážce zákoníku a nosiči zákoníku. Tohoto sněmu se účastnili Morgan a Bartoloměj se svými loděmi a také babička. Tato žena byla matka Edwarda Teaga, babička Jacka Sparrowa a také pirátský vůdce Atlantského oceánu. Třetí bratrský sněm. Během třetího setkání se pokoušel pirátský zloděj Tartaglia pomocí hodinek, které obracely čas a sloužily mu jako falešný tolar, vydávat za pirátského vůdce. Na podvod se však přišlo a s ním tak skončil násilím. Účastnil se ho kromě podvodníka Tartagli i otec Sao Fenga. Plánuju totiž jednu menší cestu a potřebuju loď s posádkou. Vyšetřovací sněm. Když vůdci zjistili, že jsou ohrožováni nepoctivými piráty, kteří otevřeně porušovali zákoník, tak se strážce zákoníku a v té době také pirátský vůdce Edward Teak rozhodl tuto záležitost bratrstvem oficiálně prošetřit. Legenda praví, že když kliknete na tlačítko odebírat, tak se vám prošetření vyhne, i když pár pravidel ze zákoníku omylem porušíte. Když všichni přednesli svá svědectví, tak to vypadalo, že nepoctivé piráty vede Boris Palachník, jeden z pirátských vůdců. Protože ale nebylo tolik důkazů, tak se Teak rozhodl, že předvolají Davyho Jonese, pána moře. Jones, který věděl o všem, co se stalo, jim řekl, že to opravdu byl Boria, který vedl piráty, co měli na svědomí řadu bezmilostně zabitých pirátů a námořníků. Boris a celá jeho posádka tak byli uvězněni v podzemí města vraků a odsouzeni na popravu oběšení. Podařilo se jim však z ostrova utéct. Mezi účastníky tohoto sněmu patřili Boris Palachník, pirátský vůdce Kaspického moře, Davy Jones, Don Rafael, pirátský vůdce Karibiku, Lady Esmeralda Maria, která v té době ještě pirátským vůdcem nebyla, ale později byla vůdce Karibiku, paní Chingová, pirátský vůdce Pacifiku, Hector Barbosa, který se ještě před útěkem Boria stal vůdcem Kaspického moře, Eduardo, pirátský vůdce Jaderského moře, Jack Sparrow, který se později stal pirátským vůdcem Karibského moře, Edward Teak, který byl ještě před strážcem zákoníku vůdcem Madagaskaru, Pintel a Ragetti, Melinda a také nesmíme zapomenout na psa, kterého můžeme znát ze spousty dalších míst. Čtvrtý bratrský sněm. Poslední sněm je nám docela známý, protože jeho děj je ve filmu Na konci světa. Čtvrtý sněm byl svolán, když byla zaspívána píseň Nechte vlajku vlád lidmi, kteří byli obviněni z pirátství nebo ze stýkání se s piráty. Většina bratrstva se shromáždila v zátoce vraků, a to včetně oživených Hectora Barbosy a Jacka Sparrowa, a také Elizabeth Swanové, která nahradila nedávno zabitého Sao Fenga. Po dlouhé a neklidné diskuzi o tom, jaké kroky s ním podnikne proti Cutlerovi Beckettovi, se nakonec rozhodlo o tom, že se bude konat válka. Jednalo se teda spíš o rozhodnutí Elizabeth Swanové, která se stala pirátským králem, protože získala nejvíc hlasů, neboli ten svůj a hlas Jacka Sparrowa. Všech 9 dolarů bylo spáleno při uvolnění Calypso z jejího lidského těla. Mezi účastníky tohoto sněmu patřila řada nám známých pirátských vůdců. Pokud se o nich chcete dozvědět víc, tak napište do komentáře vůdce a pokud uvidím hodně komentářů, tak o všech pirátských vůdcích video natočím. Calypso, propouštím tě z lidského těla!
Bratrský sněm by se dal popsat jako pirátská vláda, ale víme, jak vypadal pirátský respekt pravidlům a autoritám. Sněm vedl pirátský král, který byl volen pirátskými vůdci. Každý vůdce zastupoval určitou oblast ze světa a své právo na slovo dokazoval tolarem. Tolary ale nebyly doopravdy tolary. Ke spoutání chtěl totiž první bratrský sněm použít stříbrné mince, ale když zjistil, jak je na tom finančně, tak použil každý z vůdců věc, kterou měl v ten moment u sebe. Bratrský sněm v Pirátech z Karibiku byl inspirován podobným seskupením z reálného světa, které se jmenovalo Pobřežní bratrstvo a bylo aktivní v oblasti Karibiku a Mexika během 17. a 18. století.